Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme krásný podvečer, letní podvečer, slunečný, jenom je hrozné sucho. Tady u nás už opravdu je suchopár, nekáplo ani kapka už 3 neděle, takže jsou s tím velké problémy, co se týče zahrady. Ale jinak je to počasí nádherné, co si budeme povídat. V sobotu jsme byli společně s Ivanem Votavou a s dalšími přáteli v Lipanech u mohyly, u památníků na bitvu, nešťastnou bitvu u Lipan. Jak jistě většina z vás ví, ta bitva se konala 30. května 1434 a byla to tragická bitva, protože proti sobě bojovali Češi, husiti proti husitům. A to je vždycky velká tragédie. Ta bitva dopadla tragicky, co si budeme povídat, protože ti husiti, ti pravověrní husiti, to vojsko, které bojovalo pod Žižkou, si říkali sirotci, a pak byli radikální husiti, kteří pocházeli, ti vojáci, ta armáda, pocházeli z Tábora, ale těch umírněných, především Pražanů, tak těch bylo mnohem a mnohem víc, takže ta bitva opravdu nebyla rovnocenná. Podívejte se jenom na počty vojáků. Historikové se hádají do dneska, kolik vlastně tam bylo, protože těch podkladů a zápisů o té bitvě u Lipan, mimochodem stalo se to mezi vesnicí Hřiby a Lipskou horou, jižně, pár kilometrů nebo 2 kilometry od vesnice Lipany. A dodneska se ti historikové jsou, dohadují o počtu vojáků, protože z každé strany ty zápisy zněly ně trochu jinak. Takže takový moderní odhad je, že tam bylo asi 10 tisíc pěšáků v těch radikálních vozové hradbě a 700 jezdců. A bylo tam asi 480 těch bojových vozů. A například to tvrdí Petr Čornej, já ho jako historika moc neberu, protože on je moderní, současný, polistopadový, prominentní historik. Takže já spíš beru ty historiky před nimi, kteří říkali například František Šmahel, že tam bylo jenom 6 až 8 tisíc mužů a vycházel z pramenu od kronikáře Bartoška z Drahonic. Takže tam bylo maximálně do těch 9 tisíc lidí. A na druhou stranu mezi těma umírněnýma, kteří byli z Prahy a z těch, kteří se odrodili, abych tak řekl, tak podle Čorneje tam byla 12 až 13 tisíc pěšáků a 1200 jezdců a 720 bojových vozů. Takže tam ten nepoměr podle Bartoška z Drahonic, což byl kronikář, tam bylo 10 tisíc pěchoty a 1000 kavalérie. Takže ten nepoměr byl ve prospěch těch umírněných kališníků. Ta bitva dopadla velmi tragicky pro ty husity pravověrné, protože tam bylo zabito 1300 bojovníků a pouze 200 bojovníků z té umírněné části, protože tam došlo ze strany Prokopa Holého došlo k veliké strategické chybě a navíc tam velmi zklamal Čapek Zesán, který nezasáhl se svým městci do bitvy, ujel z ní a kronikáři, které jsem měl možnost číst, ty staré kroniky, tak napsali, že po té bitvě u Lipan nikdo ze slušných Čechů nechtěl sedět s Čapkem Zesán u jednoho stolu
a nechtěl mu podat ani ruku. Čapek Zesán potom bojoval hodně na Slovensku. Takže to je jenom k tomu, těm historickým faktům. Nebudu se o tom více rozšiřovat. Původně jsem si říkal, že bych mohl udělat hodinový pořad o bitvě u Lipan, ale nakonec jsem od toho ustoupil, protože to všichni známe. Spíš bych se s vámi chtěl podělit, jaký jsem měl pocit z toho, z té rekonstrukce té bitvy. Zaprvé jsem byl velmi, ale opravdu velmi překvapen obrovskou návštěvností lidí. To jsem byl příjemně překvapen, kolik lidí se tam přišlo podívat. Byly tam davy. Spočítat to nedokážu, protože to bylo rozlehlé, tam bylo tábořiště nahoře na tom kopci, kde byly stánky s občerstvením, byl tam dostatek těch tojek, organizace perfektní. Musím poděkovat starostovi Lipan, panu Urbancovi, že nám, protože my jsme to natáčeli, celý průběh ty bitvy i předtím ten podobný pořad, tak jsme to natáčeli, Soňa to natáčela na telefon a bude to umístěno, nebo jestli už to je umístěno, nevím, na YouTube, můžete to potom sledovat. A právě starosta Urbanec nám umožnil, že jsme s tou technikou mohli vjet až do toho místa té bitvy, tam byl takový prostor u pole, takže jsme tam mohli zajet autem, aby jsme to nemuseli táhnout ty 2 kilometry do kopce. Co se mně nelíbilo? Teď nemluvím ještě o té samotné bitvě, teď mluvím ještě o tom prostředí, o té atmosféře. Slušní lidé si sedli na takový břeh, aby měli pořádný výhled a čekali tam hodinu i více před začátkem té bitvy, aby tam měli dobrý rozhled. Lidé, kteří přišli, a těch bylo strašně moc, na poslední chvíli, neurvale si vlezli přímo do toho bitevního pole. Tam byly natažené ty mlíka, jak jsme tomu říkali, ty pásky. A dřív jsme tomu říkali mlíka. A vlezli si až dovnitř do toho bitevního pole. Takže ti lidé, kteří tam slušně, poctivě čekali v místech, které bylo připraveno na sledování, tak museli stát a stejně toho málo viděli, protože ti neurvalci se tam nahrnuli přímo k tomu. K tomu dění, k tomu bitevnímu poli, k té louce. Musím podotknout, že to bitevní pole nebylo originální, protože to se konalo na druhé straně od té bitvy. Ta se konala přímo na takové louce pod tou mohylou, protože ta mohyla je na takovém návrší a tam dole se sejde a tam je takový plac, kde se konala ta bitva. Ti, co předváděli tu bitvu, tak byli úžasní. Byli tam, vzhledem k tomu, že tam bylo poměrně dost koní, tak ti jezdci s těmi koněmi se do té bitvy jako moc nepouštěli, aby se ty koně neplašili. A to ještě bylo unikum, protože tam hodně se střílelo z děl. Byly tam píšťaly, to jsou ty ruční střelné zbraně husitů. Pak tam byly ty pušky, to byly už na těch malých lafetách, jak se to tam nasadilo. Byly tam větší tarasnice a byly tam největší houfnice. A ta houfnice, když vystřelila, tak to byla opravdu pěkná pecka a střílelo se tam opravdu hodně. Takže ten dým z toho střelného prachu téměř autenticky pokryl celé to bojiště. Navíc pořadatelé udělali fantastickou věc. Měli to velmi dobře propracované, protože měli ve formě jakýchsi krtinců na té louce, v tom bojišti, měli zabudované nálože, takové slabší nálože, které když vystřelila jedna z jedné strany nebo z druhé strany ta dělostřelba, tak oni na dálku odpálili ty nálože, že to vypadalo jako, a vylítla hlína nahoru, to znamená, že to vypadalo jako, když tam dopadají ty koule. Opravdu moc se mi to líbilo. Ale co mě nejvíce fascinovalo,
Tak to byl útok pěchoty, těch umírněných kališníků na ty radikální, na ty bojové vozy, protože bylo to naprosto stejné, jako se to ve skutečnosti dělo. A víme to i z obrazů, které se malovaly, víme to i ze skvělé trilogie Otakara Vávry, Jan Hus, Jan Žižka proti všem, která byla podle mého názoru nejvíce věrná té historické skutečnosti, tak oni tady ti chlapi, ale byli mezi nimi i ženský, tak oni opravdu to měli perfektně udělané, že to vypadalo jako skutečná bitva s těmi kopími, cepy, s těmi kosami napřímenými, řemdihy tam byly. Mezitím stříleli lučištníci a střelci z kuší a měli to udělané opravdu perfektně, protože měli na těch šipkách, jak do luků, tak do těch kuší, měli nasazené kouličky jakoby pěnové hmoty, pěnové gumy, ty měkké, takže když to do někoho střelili, tak se nic nestalo, nic se mu nestalo. Nedošlo k žádnému zranění, bylo to úplně, úplně skvělé. Takže kromě neurvalosti těch lidí, ta bitva samotná se mi strašně líbila. Co se mi nelíbilo? Protože tam nebylo, samozřejmě tam jednali, že jo, oni se podle historických faktů, ty Prokop Holý tam poslal toho Prokůpka a ten Hynek z Miletínka, nebo jak se jmenoval, počkejte, hned to vám to řeknu, Bořek, Diviš Bořek z Miletínka, to byla zajímavá historická postava, byl to velmi velký kamarád a vynikající hejtman a vojevůdce, který bojoval po boku Žižky, byli spolu velký kamarádi a on se potom přidal k těm umírněným Pražanům a kališníkům, vytvořil tu panskou jednotu a bojoval proti svým vlastním někdejším druhům, třeba proti Prokopu Holému, když se s ním předtím kamarádil. Takže nelíbilo se mi, že oni tam z dálky, s mikrofonem, samozřejmě ozvučením, tam reprodukovali ty rozhovory, jak se měli dobavit. Protože tam ti představitelé těch husitů a těch panské jednoty tam nemohli mít ty mikroporty a tak dále. A tam v rozporu s historií byl mluvčí, byl to ten Prokůpek, Prokop Malý, nebo byl Prokůpek, ten v té bitvě zahynul, tak ten byl strašlivě útočný v podání těch organizátorů, toho, co to komentoval. A bylo to vidět i na intonaci hlasu, kdežto ti druzí byli velmi střízliví, smířliví, nechtěli bojovat. Přitom to bylo přesně naopak. Tak to byla jedna velmi, z mého hlediska, protože to znám, ten průběh toho jednání, tak to bylo opravdu zmanipulované podle současného trendu, kdy se říká, že husité byli banditi, lapkové, zloději a já nevím, co ještě. Na druhou stranu mě velmi potěšili, já jsem se nejdřív úplně naježil, když ten moderátor té bitvy říkal, že zahynuli Prokop Holý a já jsem si říkal, no co to tady povídáš, Prokop Holý z té bitvy ujel na koni. A on to potom vysvětloval a to mě potěšilo, že řekl skutečnou pravdu, protože Prokop Holý s několika svými druhy z té katastrofální porážky ujel a byl pronásledován jízdou panské jednoty. Byl dostižen u vsi, která se dnes jmenuje Tuklaty. Tam byl dostižen, obklíčen a Prokop Holý sklekl a vzal se jim na milost a počekával, že bude zatčen, nebo já nevím co, zajat a že budou potom jednat o nějakém výkupném, nebo já nevím. Ale ti kavaleristé, ti jezdci ho tam u těch tuklat
tam byl takový tehdy dřevěný kostelík, tak u něj ho tam doslova rozsekali na kusy. A protože si tam poklekl před ním na znamení, že se vzdává, odhodil meč, tak tehdy se ta ves jmenovala Tukleky, protože Tukleky. Ale v průběhu těch staletí se to změnilo na Tuklaty. A byl jsem velice potěšen, že ten moderátor té bitvy tohle ten příběh vzpomenul. Nebyl tak podrobný, jako jsem to teď vysvětloval vám, asi to nevěděl, nebo se s tím nechtěl zdržovat, nevím. Ale jenom řekl, že byl Prokop Holý dostižen u dnešního obce Tuklaty a tam, že byl zavražděn nebo zabit. Jinak v té bitvě zemřel kromě Prokopa Holého i ten Prokůpek Malý. Ten Prokop Malý, ten, my mu říkali Prokůpek, ten vyjednavač, a přežili to další ortodoxní husité. Podařilo se uprchnout Janu Roháči z Dubé, Zikmundovi z Vranova, Ondřej Keřský z Římovic. No a samozřejmě Čapek ze Sán to přežil, který přeběhl k těm umírněným, k té panské jednotě. Kromě Jana Roháče, který dopadl tak, jak dopadl, to víme, jak se bránil s těmi ortodoxními, zbytkem ortodoxních husitů na svém hradě Sionu, kde ho Zikmund porazil, tedy dobil ten hrad, a Jan Roháč a 20 jeho přeživších spolubojovníků potom zemřeli strašlivým způsobem. Oni nestačilo jim, že je pověsili, ale oni je předtím tak strašně mučili, že třeba Janu Roháčovi střeva z rozříznutého břicha, než ho pověsili, tak mu viseli na zem. Takže asi takhle. Tak jo, a ještě tam řekl, a to taky jsem kvitoval s povděkem, že mezi těmi spoustou těch mrtvých, tak ne těch zhruba 1200, 1300, že asi 1300 těch zemřelo tam, tak oni nezemřeli prakticky při té bitvě. Oni byli pochytáni a byli upáleni těmi Pražany a těmi katolickými pány, kteří se hlásili ke kališníkům, zkrátka té panské jednotě, tak ty je upálili, nepochytali a hodně jich tam upálili, takže jich přežilo opravdu málo. No málo, poměrně dost, ale oni byli naháněni potom i tam dál. Takže to byly moje takové zážitky z té rekonstrukce bitvy u Lipán, která se konala, jak už jsem říkal, 30. května 1434. A ještě jednu takovou maličkost, protože samozřejmě ti pořadatelé, včetně obce Lipany, museli tuto bitvu, tuto rekonstrukci této památné bitvy, kterou skončila fakticky husitská éra. Ono neskončilo husitství, ale skončila ta husitská ortodoxní éra, vzešla z učení Jana Husa a z té husitské revoluce. Potom to přetrvávalo ještě dál, byl tam u té bitvy u Lipán, a to tam nebylo řečeno, tak dodávám já podle historických podkladů, které mám k dispozici, tak si představte, že na straně těch panské jednoty bojoval 14-letý Jiřík z Poděbrad. A co poznamenal kronikář z té doby, že tehdy byl Jiřík z Poděbrad sice menšího zrůstu, ale byl štíhlé, statné postavy. Potom se z něj stala postava, kterou nazvali Krabice. Takže to tam nezaznělo, že 14-letý pozdější husický král, jak se říkalo, obojího lidu, tak že bojoval na straně panské jednoty u Lipán. Tak to bylo asi k té bitvě u Lipán. A znova říkám, díky těm pořadatelům, díky starostovi
Lipan Urbancovi, že tuto akci tam udělají a dělají, pořádají pravidelně, protože je to opravdu záslužná věc, ale ti účinkující, nebo spíš ten moderátor, by se měl držet historických faktů a neměl by si to ohýbat do současných poměrů, které třeba šíří o té době Petr Čornej. Tak. Další věc, kterou bych se chtěl s vámi popovídat, je, že už tady máme celou řadu odsouzených, asi 38 odsouzených lidí, kteří jenom projevili svůj vlastní názor. Například, a to nejenom o válce na Ukrajině, ale i o covidu. Takový zářný příklad toho, jak by nemělo vypadat právo, je paní doktorka, již jméno si nepamatuju, je to zubařka, její 54 let, a v době covidu, když provozovala praxi, tak prohlašovala a veřejně to psala na Facebook, na sociální sítě, že to je uměle vyvolaná pandemie, že to je podvod a že to má jediný důvod, a ten je, aby se lidem vnutilo očkování těmi mRNA vakcínami, které těm lidem škodí. Máme 2 roky od toho covidu, ne od toho nejhoršího covidu, a není týden, aby se neobjevila zpráva, že zemřel nějaký mladý člověk, a neuvádějí se příčiny. Takže například zemřel slovenský herec, kterému bylo málo let, zemřela další lidé, umí už na 600 mladých lidí, sportovců po celém světě, zemřelo na srdeční problémy, většinou na zástavu srdce, mnozí přímo v akci, kteří, aby mohli sportovat, museli být očkovaní. A za tohleto ta doktorka, ta paní, 54-letá žena, tak za to je souzena, přišla o práci a hrozí stejný trest, jako byl uložen nám. To znamená, protože jsou věznice přeplněné, tak ta podmínka, a navíc jí hrozí ještě zavření do blázince, do Bohnic. Další, a děkuju všem vám, kteří jste poslali peníze paní učitelce, která řekla žákům ve škole svůj názor na válku v Ukrajině, nějaký takový, řekněme, synek někoho, si to natáčel na telefon, tatínek to udal, ta paní učitelka byla vyhozená ze školy, když neřekla nic proti zákonu, jenom řekla svůj názor, a to se dneska nesmí říkat, podobně jako se to nesmělo říkat za protektorátu a v 50. letech, tak oni ji vyhodili ze školy, ona se soudila za nezákonnou výpověď, samozřejmě to prohrála. No a teďka bude stát u soudu pro protistátní činnost, podporování genocidia. Víte, ono tohleto, ten paragraf, ta 405, podpora nebo popírání nebo podpora genocidia, on je pěkně gumovej. Tam se do toho vejde úplně všecko. To, co se nehodí současné vládě na trika, tak se to tam schová. A protože ta paní je bez práce, ta paní učitelka, její manžel má velmi špatně placenou práci, tak požádal hnutí Prak o pomoc vás, naše posluchače, v podstatě ve čtvrtek to tady o tom hovořil europoslanec Ivan David. Takže vám musím poděkovat touto formou, protože tam do sobotního poledne přišlo 164 tisíce od vás, od lidí. To znamená, že na toho právníka budou mít ta rodina peníze. Tak a teď ještě jednu věc, co se týče nás. Já jsem se informoval o tom, teď se vracím k mému rozhovoru s Ladislavem Vrábelem,
který mi tady řekl informaci, já jsem to ani nepředpokládal, a to, že pokud 7. června ten odvolací městský soud potvrdí ten rozsudek, to znamená nezruší ho a nevrátí ho k novému projednání na soud první instance, tak se vystavují, a to jsem se i ptal na to odborníků, tak se vystavujeme všichni tři, to znamená Josef Skála, Jiří Václavík a já, velmi pravděpodobnému scénáři. Pokud bychom, Jiří Václavík, ten nevystupuje veřejně, tak ten by tu podmínku hold přetrval asi v klidu. Ale nám tady hrozí okamžité zatčení a uvržení do vazby pro pokračování trestné činnosti v době platnosti rozsudku, tedy v podmínce. A jak jsem se dozvěděl, tak jediní mi říkali, že tam můžou v té koluzní vazbě, abych neovlivňoval svědky, nebo Josef Skála taky, takže tam můžeme být bez soudu rok a někdo mi říkal, že dokonce 2 roky. Už jsou tady precedenty. V roce 2009 nebo 2008, buď 2008 nebo 2009, v době, kdy probíhaly soudy s dělnickou stranou tehdy, tak byli 2 nebo 3 lidé, kteří nosili ty její emblémy, i přesto, že ten rozsudek nenabyl právní moci, že se odvolali členové toho vedení té dělnické strany s Tomášem Adasem, nenabyl právní moci, ti kluk a holka a ještě jeden kluk nosili ty emblémy, které oni zakazovali a strávili celý rok bez soudu a bez náhrady za ušlý zisk a za všechno ve vazbě. A přesně to mě varovali ti odborníci, ti lidé, co jsem se s nimi bavil, že by mohlo následovat u mě a Josefa Skály. Z jednoho prostého důvodu. Oni nás potřebují umlčet a pravděpodobně, protože já se vám přiznám, v 74,5 letech se mi do roční vazby, možná 2leté vazby, bez soudu, bez ničeho, tak se mi jít nechce. Bude všechno záležet na tom soudu 7. června. A teď jsme u dalšího problému. Možná, že se mýlím, ale po zkušenostech se soudem 1. stupně a s panem soudcem Tomášem Hübnerem a tím, jak to bylo všechno zinscenované, připravené dopředu s odsouzením, s maximální podmínkou, jsem naprosto přesvědčen, že stejně zmanipulovaný bude i tento odvolací soud. Takže já zvažuju, že tam vůbec nepůjdu, protože jak mi přišel od toho soudu papír, kdy bylo stanoveno, že to bude ten na ten den, bude to v místnosti nebo u soudu, městský soud v Praze, ve Spálené ulici od 9.15, je to na rohu Karláku a Spálené, tak se tam zároveň uvádí, že pokud budeme mít přítomného právního zástupce, že tam naše přítomnost není nutná. Podle toho, jak jsem se ptal, a ještě se budu dohadovat s právníkem, pravděpodobně zítra, tak já se domnívám, a možná se mýlím, ale že tam se budou řešit procedurální záležitosti a nebudou se tam řešit důkazy a já nevím, co ještě a tohleto. A já si říkám, proč mám být svědkem zase nějaké frašky? Já si nimi, těmi soudy, jako neobjektivními, zmanipulovanými, poplatnými, skorumpovanými, já jimi pohrdám. Vy všichni, kdo jste nás byli podpořit při prvním i při druhém stání u toho soudu, tak jste to viděli. Oni nám vkládali do úst podle rozsudku to, co jsme neřekli, a to, co jsme řekli, tak to zase tam nedali. Rozsudek byl dávno připravený předtím, byla to celé šaškárna, takže opravdu zvažuju, že se na tu šaškárnu podívat nepůjdu
A vůbec se nedivím Ladislavu Vrábelovi, že byl tak znechucen u toho soudu, co on stál, že ani nevyslechnul si rozsudek a z té soudní místnosti odešel. Vůbec se mu nedivím. Takže já opravdu zvažuju, že tam nepůjdu. Ale to se dovím ještě a příští týden v pondělí bych řekl, jak jsem se rozhodl. Tak, vážení přátelé, a ještě jednu věc bych tady měl, a to je také se to týká těch soudů. Současná vláda, současný režim už přestává akceptovat i soukromé vlastnictví. Platilo, že na soukromém pozemku si člověk může dělat, co chce, pokud neporuší žádný jiný zákon. Já nevím o tom, že by tady v té zemi, v České republice, byl přijat zákon, že se nesmí vyvěšovat vlajky určitých států a uskupení, ale druhých států a uskupení to visí všude. A tak se stalo, že paní si vyvěsila na své vlastní zahradě vlajku Wagnerovy skupiny a bude stíhaná a hrozí 3 roky a pokuta, já nevím co ještě, na své vlastní zahradě. Aniž by žádný nějaký zákon tady byl, samozřejmě naroubovaná 405, teda podpora genocidia. 8 let se zabíjeli děti, civilisti na Donbase. 8 let tam řádil Azov. A jestliže byli v Praze na té demonstraci ukrajinské vlajky Azova, jestli tam jsou ty trojzubce bandery, jestliže všude visí ukrajinské vlajky, tak to není trestné. Přitom Bandera i podle našeho právního řádu je prohlášen za zločince. Všichni jste jistě slyšeli o tom, že se dělali v Plzni diskotéky na podporu Ukrajiny Bander Party. Pak se to sice zakázalo, konali se tam asi 2 nebo 3 Bander Party, ale já jsem se už nikde nedočetl, že by někdo z těch organizátorů, a byly tam samozřejmě ty vlajky Bandery, že by někdo z těch organizátorů byl soudně stíhán, nejdřív vyšetřován policií a soudně stíhán za 405, tedy podporu genocidia, anebo za podporu hnutí, které potlačovalo lidská práva. Protože Stepan Bandera je uznán pořád ještě u nás jako válečný zločinec. A tady vidíte ten rozdíl, že někdo může, někdo ne. Policie pomáhá ta chránit. Koho? Podívejte se, starosta Řepory Novotný. Já si vždycky říkám, bože můj, jak se tohleto něco takového vůbec mohlo narodit. Ten vyloženě psal a veřejně říkal na Facebooku a na sítích, na Twitteru, že ti chcimírové, že by jim přál, aby sem přišli Rusové, on řekl Rusáci, znásilnili jim ženy, pobili děti, vypálili domy a je ty chcimíry pověsili, že by jim to všem přál. No samozřejmě na něj byla podaná celá řada trestních oznámení. A co se stalo? No samozřejmě to policie odložila, protože policie podle zákona o policii může rozhodnout, jestli se stal nebo nestal trestný čin. A tak to, když se tady bavili jsme se před 2,5, pomalu 3 lety, protože to bude už 2.7., to bude 3 roky, jsme se bavili o události staré 80 let, tak jsme byli odsouzeni. A tenhle ten člověk za to, co tady vyřvává, za ty hnusy, to policie odloží. Komu pomáhá? Komu chrání? Českému lidu, českému občanovi? Slušnému určitě ne. Takovýmto lidem, kteří si ani nezaslouží toho hrdého názvu člověk. Takže vážení posluchači, to je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct, co jsem měl na mysli. A jestli se podívám, jestli jsou tady nějaké SMSky. Není tady nic. Není tady nic. Není tady ani
Není tady ani nic. Koukám na internetu. Nějaké dotazy nebo nějaké připomínky. No takže v podstatě my ten pořad ukončíme. Protože to je pořad pro vás a s vámi. A opravdu já tady nevidím tady žádné dotazy. Jo, tady mám jenom odkaz. Odkaz na nějaké vysílání, kdy Ukrajinec vypravuje. No tak já jsem to neviděl, na to jsem čas neměl. Ale ne, není tady vůbec nic, co by žádný dotaz, žádná připomínka. Jsou tady jenom odkazy na těch mailech na další a další pořady. Takže, Pepa ze severu volá, tak aspoň někdo zavolal, já si beru Pepo. Tak, dobrý večer, nebo dobrý podvečer, Pepo. Dobrý podvečer, vážený pane Kapale. Abych to tak rychle nezahazoval, ono je potřeba si ten telefon asi restartnout, protože oni se moc snaží, pane Kapale, aby se k vám nic nedostalo. Víte, jak to funguje pod Rakušanem. Ale zatím to fungovalo, když tam něco přišlo, tak to bylo normální. Kdyby to nefungovalo, tak se nedovoláte ani vy. Jo, takže i taková zkouška zároveň. Přesně tak. Já se takhle vrátím i na ten začátek. To jsou vlastně žabomíší války, že jo, když to tak vezmeme. A jsme furt pod něčím nebo někým vedení, že někdo si něco vymyslí a my to budeme dělat. A je potřeba, aby si lidi právě uvědomili, že žijeme v 21. století a nemůžeme se vracet zpátky do 19. A vy jste mi něco připomněl, Pepo, děkuju teďka. Teď, já jsem měl ještě něco na srdci, zapomněl jsem na to, abyste mi to připomněl. Jsem chtěl a jsem rád, že jsem se trefil. Ne, díky moc. Nebudu zdržovat. Přeju hlavně u toho soudu, nevím, jestli se tam dostavím, protože zrovna si myslím, že na tenhle termín mám zubaře i. A víte, jak to je dneska. No já teda, abych se vám přiznal, tak já taky nevím, jestli tam vůbec půjdu, jo? No, já jsem poslouchal. Mě se tam nechce. Jako když vidíte, co se děje, to tam může, to je jakoby samosoudce, jo, tam nemusíte ani vlastně být, to je něco, když se rozvádíte, jo, u rozvodu je to něco podobného, když se domluvíte, jeden s druhým se domluví, tak samosoudce a tohle. Jasný, tam to bylo jasně připravený a já jsem přesvědčený o tom, když se bavil s Josefem Skálou o tom, tak on říkal, že snad se pokusí, to se náš právník pokusí taky, tam poukazovat na ty procesní chyby, které ten soudce udělal pro jeho podjatost. Ale abych se vám, Pepo, přiznal, tak já současné justici vůbec nevěřím, protože ta má do práva, nejen do spravedlnost, o spravedlnost tady nikdy nejde a nešlo, ale do práva to má hrozně daleko. Ano. Ty svobody, jenci, mě strašně mrzí, pane Kapale, že lidé strašně zapomínají. Oni už nevědí, co bylo za toho covidu, že jsme nesměli jít z okresu do okresu. Že jo? A to už všechno úplně jak kdyby nebylo. A já se s ním bavím a je to hrůza, je to opravdu hrůza. Je to hrůza, ale takže díky, já jsem teďka si vzpomněl, ještě, co jsem chtěl říct. Jo, taky. A zdravím tím posluchače Svobodného rádia a děkuji za podporu Svobodného rádia, protože minulý měsíc byl úplně úžasný a děkuji. Já dobrou taky děkuju. Naschledanou. Tak. A já se vám, vážení přátelé, přiznám, že jsem si vzpomněl teď díky Pepovi ze severu, že jsem vám chtěl říct ještě jednu věc, velmi důležitou věc. Já jsem dneska četl vyjádření náčelníka generálního štábu pana Řehky, který řekl, že situace nazrála k přímému, nebo nazrává k přímému střetu jednotek nebo vojsk a států NATO s Ruskou federací. Upozornil, že to je velmi těžký protivník, jehož zbraně jsou velmi, velmi nebezpečné
a zároveň upozornil, že pokud by tento otevřený střet a všechno k tomu nahrává skutečně nastal, takže Česká republika a její lid bude od první vteřiny účastníkem této války. Takže podívejte se, paní Černochová podepsala obranou smlouvu takzvanou. Takže všude si Američani dělají kolem Ruské federace základny. Dvě mají v Polsku, dvě budou mít v České republice, mají v Maďarsku, mají na Ukrajině samozřejmě, tam jsou jejich vojáci už normálně, tam bojujou. Mají to v pobaltských republikách a mají to z druhé strany v Gruzii, mají to v těch státech, postsovětských státech, který se přidali k těm v podstatě Američanům. Proč by ty základny dělali, proč by to stavěli, proč by to připravovali? Takže jestliže o tom hovoří pan generální náčelník armády České republiky takhle otevřeně řehka, a viděl jsem video s jiným nějakým důstojníkem, který to taky říkal, takže si, vážení, můžeme připravit na to, že to tady dopadne, jako to dopadlo v Bulharsku, kde už byla vyhlášena mobilizace a jsou tam veliké protesty právě proti té mobilizaci, protože se nikomu nechce jít umírat za zájmy někoho jiného. A ještě poslední věc řeknu. Je naprosto jasné, že pokud dojde k otevřenému střetu NATO a států, členství států NATO s Ruskou federací, tak to zákonitě skončí celosvětovým jaderným konfliktem. Ono se to rozjíždí i na druhé straně. Jestli jste četli, tak Talibán v Afghánistánu zaútočil na Irán. Tam jsou už tvrdé boje, už jsou tam mrtví, dopadaly tam rakety na vesnice a Irán má válečnou nebo vojenskou smlouvu s Čínou. Talibán chce válkou s Iránem do konfliktu válečného zatáhnout i Čínu. Protože podle toho, co jsem četl už před časem, tak pokud bude Irán napaden, tak Čína jako smluvní strana mu přijde na pomoc. Zatím se Čína se svou velmi silnou armádou, tak a o těch jejich strategických zbraních nic nikdo neví, oni to tutlají, tak zatím se držela toho konfliktu na Ukrajině velmi, ale velmi jako mimo. Nechtěla do toho zasahovat. Navrhli, že zprostředkují mírová jednání. Rusové to akceptovali, odmítnul to Kyjev. Takže, no samozřejmě, proto tam přišel tenkrát ten bláznivý Boris Johnson a ty rozvíjející se mírové dohody zatěl, že tam válka musí pokračovat, no anglosasové. Takže to jsem chtěl říct ještě, jak se tady nad náma stahují válečná mračna a pomalu, pomaloušku začínají vířit válečné bubny hnající mladé muže anebo ženy na jatka. Takže z toho já mám veliký strach. Tak teď je mu telefoná zase. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zlobte se, že vás obtěžuju. Ne, obtěžujete, proto ten pořad je právě pro vás, pro posluchače. Já vás rád poslouchám, paní Bábot, jste zlatý člověk. Mělejte se, abych se chtěl vrátit k tomu pohraničí. Já mám strach, že o ty Benešovy dekrety, že to prolomějí. Já taky. Mám z toho strach, můj otec bydle na Moldavě a Verolfové tam mě odsaď museli vystěhovat, museli v dobyčáku odjet do vnitrozemí a tu ten barák jim vyhodili do vzduchu. Ještě všechno tam zůstalo. Jo. Ano, ano. A mrzelo mě tam hodně finančníků, bylo postřílených, mají tam pomníky. Jako mrzelo by mě, kdyby se to prorazilo, no, ale teď už jsem viděl, že se omlouval ten náš nejhlavnější, tak víte, ono to ani nemusí, oni ani nemusí ty Benešovy dekrety zrušit. Ono se to udělá úplně jinak. Jak říkají Piráti a TOP 09, paní Pekarová, tak tato současná pětikolka by nejraději
do konce volebního období naplnila základní teze Evropské komise, a to je zrušení národních států a vytvoření evropských spojených států s tím, že by tam vládla ta evropská nikým nevolená komise a ty státy by se zrušily, včetně jejich zákonodárství, daní a rozpočtu a všeho, vlád, poslanců a dali by se tam jenom jakýsi správcové, kteří by se jim hodili. A pokud by se jim tohle podařilo a zrušili by náš stát jako aspoň trošičku suverénní, kde máme ještě aspoň trochu hranice, a pokud by to zrušili, tak se nikdo na Benešovy dekrety nebude ohlížet, protože si každý bude moc vzít to, co bude chtít. Jasný. Oni to obejdou. Vůbec ano, ano, ano. Oni to nepotřebují rušit. Oni nás zruší jako stát. I se všema zákonama a ze vším všudy. A bude to. To je přeci... Tohle to je přeci cíl Evropské unie v současné době. Všechno k tomu směruje, ale to je ale hrozný. Ano, jako ano. Víte, myslím si taky, že já v dnešní době tohle to musí být pro tuhle nás, pro nás starší generaci. Je to vlastně, co všechno bylo vybudované, všechno je pryč, to je vlastně života, co se tomu věnovalo, tak vlastně je všechno pryč. Jako, myslím si, že i na ty starší to musí hrozně psychicky působit. Víte, co je největší tragédie? Že my, kteří si pamatujeme, hodně si pamatujeme, tak, protože já jsem se narodil po vítězním únoru, tak jsem neměl rád ten minulý režim, protože naší rodině se podepsal strašlivým způsobem. Jo? Mě zabil tátu po Jáchymovském vězení. Ale musím uznat, že za toho minulého režimu s výjimkou poválečných let, tak se tady budovalo něco. Podívejte se, co se vybudovalo přehrad, továren, bytů. A podívejte se, co se vybudovalo teď. Teď se všechno jenom ničí. Všechno. Jo, a z toho mám já trauma, že tady už nám nezbývá vůbec nic. Já jsem chtěl s noučatama jet na Karlštejn a tam si čtu na tom, na té ceduli, nebo jsem to někde četl, jinde, já nevím, že to je pronajatý německý firmě, že to spravuje německá firma, Karlštejn. Ano, to jsem taky slyšel. No. Hora Řím, ano, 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 ano. Vlastně ty naše symboly, ty vlastně to, na co jsme byli hrdí, mohli jsme i to říkat dětem a to, tak vlastně všechno se snaží zničit. A teďka vlastně i v tom školství, jo, protože moje žena učí děti. A ona říká, já mám učit dějepis, já mám hruzu, co já jim mám říkat, já mám takovýhle myšlení, jo. Když vidí, jak to se překrucují ty dějiny, říká, nevím, jak to s těma dětma budu válet. Já jsem četl nedávno takové diskuzi, kde se právě mluvilo o tom školství, že nějaký učitel řekl, že než aby učil děti lži, tak radši ze školství odešel a našel si nějaké jiné místo, protože nemohl přenést přes své svědomí, aby dětem lhal. To je strašný. No právě. Ona teda má před důchodem, ale ještě jako ředitel by rád po ní to, že kdyby tam byla díl, ale ona říká, tohle já mám hrozný strach. Bodeť, já si ji nedělím. Já to nedokážu jim, jak to říkáte, nedokážu jim lhát, když vím, že to tak není. Je to hrozný, no. Tak jo, díky. Těšíme se k vám do Žehrovic. Ano, prosím vás, znova opakuji, 17. června, Kamenné Žehrovice, ulice 1. máje, Dělnický dům. A prosím ty z vás, našich posluchačů, kteří bydlíte poblíž, protože to je od 13 hodin, ale ty z vás, který bydlíte poblíž, pokud byste mohli, přijeďte už po 10. nebo na 10., protože musíme si své pomocí nanosit do toho sálu židle a stoly, takže my bychom to sami nezvládli, takže prosíme ty, kdo bydlí blíž. Dobře, no. Tak jo.
Díky moc. Mějte se hezky. Na shle. Mějte se hezky a pozdravujte doma. Jo, budu, díkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tak a já jdu na SMSky, které už začaly chodit. To jsem rád, protože já jsem opravdu myslel, že nepůjdou. Takže se pokračuje dál. Tak momentiček, teď se mi to tady zamotalo, takže další telefon vemu. Ano, prosím, dobrý večer. No, tak ten telefon mi tak z další, takže vemu. Slyšíme se, dobrý večer. Svobodné rádio? Ano. Dobrý večer. Juraj Hané, pane Kapal, velice mě nepotěšil s tím nebezpečím té hrozby války. Protože dnes jsem poslouchal pana Fica na tiskovém briefingu a říkal, že navštívil východní Slovensko, konkrétně Černou nad Tisou, a místní lidé si tam stěžovali na to, kolik vojenských převozů jde na Ukrajinu. Ano, já viděl fotky. Ano, jaké množství. A ještě je tu jedna trasa, pane Kapal. Sleduju hranici Řecko-Bulharsko. Z jihu, tam, kde spousty vojenských převozů přes překod Alexandropoli, Dikea, Svilengrad. Na překod Bulharsko-Řecko. Ale konkrétně to jde tady z toho Řecka, aby se vyhnuli Bosporu. Je to svinstvo, je nejvyšší čas prostě zbuntovat všechny lidi proti válce. Je obrovský nebezpečí. Je obrovský nebezpečí, ano. Obrovský nebezpečí války. Obrovský nebezpečí války. Ano, já se toho taky bojím. Je nutno skutečně vylízt do ulic, protože toto je nejvyšší čas. Nejvyšší čas. Děkuju vám. Máte pravdu, díky moc za informaci. Naschledanou. Naschledanou. Ano, tady to je opravdu velmi, velmi nebezpečné a teďka největší, řekl bych, paradox je, když čtete ty, já když jsem četl ty komentáře pod tím článkem na těch novinkách, pod tím článkem, co prohlásil náčelník generálního štábu Řehka o té válce, tak jsem se zarazil, kolik války chtivých lidí od počítačů tam bylo, kteří si myslí, že Řehka řekl, že ta válka bude těžká, proto, pokud bude teda, to musím říkat v podmíněvacím způsobu, protože Rusové mají zbraně, o kterých ani oni nevědí. Když to ti pisálci, ti chciválkové, tak ty mají jasno. Rusové jsou pryč, Rusové nedokážou porazit ani Ukrajinu, žijou v zemliankách, neznají, co to je splachovací záchod a podobně. Takhle se tam v takovém smyslu o tom ty lidé tam píší. Oni nevědí, o čem hovoří. Já z toho mám ohromný strach. Je to tak? Ohromný strach mám z té války. Tak jdeme na SMSky, poslední SMSku, pak si dám přestávku. Jsem rád, že jste se rozepsali. Hned po přestávce se k SMSkám vrátím. Zdravím vás, pane Kapale, se vším, co jste řekl, souhlasím. Vše dobré v této příšerné době. Tonda z Vysočiny. Děkuju, pane Tondo. Ono opravdu je to velmi, ale velmi složité. Já tady máme telefon, ale já se omlouvám. Vemu, zavolejte, prosím vás, až příště po přestávce. Protože já si teď jdu, musím se trochu napít, tady poměrně teplo, takže do 8:45 si dám přestávku a pak ten telefon velmi rád vemu. No a my si teď dáme nějaký příjemnou muziku, protože ty věci, které se tady hovoří, tak ty příjemné nejsou. Ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Je po přestávce a já jsem tady zase pro vás a přeji vám ještě jednou všem, co nás posloucháte, krásný letní podvečer. Tak a jdeme na další SMSky a děkuju, že jste se rozepsali. Tak myslíme, že dotazy budou až druhé hodině vysílání, píše Michal 62. Ano, pane Michale, jenomže já jsem dneska měl méně informací než obvykle, takže jsem chtěl už odpovídat na otázky, abych jich odpověděl co nejvíce, takže děkuju za ně.
Dobrý den, pane kapele, prosím o info o srazu přátel Svobodného rádia. Děkuji, Richard Moták. Richard Moták, Hradec Králové. Tak ještě jednou, pane Richarde, koná se to 17. června v sobotu od 13. hodiny. Vesnice se jmenuje Kamenné Žehrovice, ulice 1. máje, restaurace se s tím sálem se jmenuje Dělnický dům. Je to na staré karlovarské silnici a vy, kdo jste byli na srazu minulém na Velké Dobré, tak ta cesta je přesně tam, jak je ta restaurace, ten motores na Velké Dobré, ale pokračuje se asi 4 kilometry dál a tam jsou Kamenné Žehrovice. Po levé straně je velká, kousek dál, takový vršku, velká budova školy, žlutá, a za tou se zatočí do takové úzké ulice a přijede se rovnou k tomu Dělnickému domu. Takže ještě jednou 13. v sobotu 13. teda 17. 6. od 13. hodiny Kamenné Žehrovice, restaurace Dělnický dům, ulice 1. máje. Tak a jdu dál. Pěkný podvečer. Mohu se zeptat, co si myslíte o těch 95% v červnu? Jakým způsobem to ovlivní Českou republiku v červnu nebo později? Píše Martina. Já, paní Martino, nevím, o jakých 95% se hovoří. Nevím, nevím, o čem se hovoří. 95, co máte na mysli? Jestli, nevím. Když tak mi to vysvětlete, třeba jsem méně chápavej, nevím. Zdravím, co říkáte na cikány na mítinku SPD v Liberci? Marek od Pardubic. PS, ostatně si myslím, že NATO, z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Já jsem tam nebyl v tom Liberci, takže nevím, co se tam přesně dělo. Vím o tom, že tam se snažili cikáni nějaký to narušit, protože samozřejmě SPD dlouhodobě prosazuje, aby se někdo u nás dlouhodobě bez práce neměl dobře. Aby ti lidé byli donuceni chodit do práce. Protože té práce zatím by pro nich bylo dost, ale oni jaksi pracovat nechtějí a tvrdí, že pro ně práce není. Takže co na to říkám? Já mám rád česká přísloví. A jedno z těch českých přísloví říká, že bez práce nejsou koláče. A jestli se pamatujete na nádhernou trilogii Otakara Vávry o husitech Jan Hus, Jan Žižka proti všem, tak v jednom z těch dílů, myslím, že to bylo ve druhém díle Jan Žižka, kněz Jan Želivský, skazatelný u Panny Marie Sněžné, prohlásil, že kdo nepracuje, ať nejí. Takže já bych se k Janu Želivskému připojil. Další telefon, dobrý večer. Slyšíme se? Haló? No, já vás už vás slyším, můžete hovořit. Pane Kapele, vás vůbec neslyším, tam je nějaká muzika, je to asi... Ježíš Maria. Já to zkusím znovu. Ne, už to je dobrý, povídejte. Jo. No, takže Milena, zdravím Pepu z východu, já jsem Milena ze západu. Já jsem se vás chtěla zeptat k tomu soudu vašemu. To je jako poslední instance teďko, co tam půjdete, nebo byste měli? No, je. V podstatě ano, protože pokud tento soud rozhodne a nevrátí to k projednání dalšímu do toho, tomu soudu první instance, tak potom už zbývá jenom dovolání se k nejvyššímu správnímu soudu pro porušení zákona, ale nemá to odkladný účinek. To znamená, jestliže tenhle ten soud potvrdí ten rozsudek, tak my se budeme odvolávat k tomu nejvyššímu správnímu soudu. A potom, ale to znamená, že ten rozsudek už bude právně. Ten už bude právně, ano, právoplatný, to znamená, že oni už budou čekat jenom na to, třeba na tenhle ten pořad,
aby nás mohli okamžitě zatknout a šoupnout do vězení, aby nás umlčili. Já to chápu, tak protože volám z Německa, to je to trochu jinak. Ne, tohle jinak to... jsem vám chtěla říct, když byl pan Zelenský v Berlíně, tak tam skákali Němci oblečený do ruských vlajek a křičeli, takže se brali a hned je zase pustili. Jenom jako k tomu, abyste věděli, jak to chodí tady. No takhle, prosím vás, já si pamatuju, že vy teda to máte v Německu už taky přísnější, ale pořád to tam máte, tu svobodu slova, zachovanou víc, než tady u nás. No, vy neznáte asi toho Švýcara, co všude chodí a chodí tam tisíce lidí ho poslouchat, takže mu taky zakázali tady mluvit. Já se teď nespomenula to jméno, já jsem jako vy. A on šel k soudu a soud rozhodl pro něj. Takže i když je to taky vykládá ty věci, co vykládáme my a o Kennedym a tak dále. Jo. Ale teď jsem vám chtěla říct jednu věc, já nechápu, že k vám přijdou ty zelení mužíci ze zámoří a že se nikdo proti tomu nebrání. Když přišli Rusové, tak tam lidi skákali po ulicích a mávali pěstma a dneska se nikdo nebrání. Protože mají lidi strach. Si... A tenkrát neměli strach? Ne. Aha. Víte, jaký byl rozdíl? Já vám to řeknu z vlastní zkušenosti. Tenkrát se za to nezavíral. Maximálně se vyhazovalo z práce. Ale protože jsme měli v naší ústavě povinnost pracovat a zároveň právo na práci, tak jsme tu práci museli dostat. Dneska ty lidi můžou zavřít, ale přijdou o práci. Pane Kapale, ale já jsem tam skákala na Palacha na ty demonstrace jak blázen. Můj kolega z práce utek, já tam zůstala sama. A druhý den si pro mě přišli do práce z STB a strávila jsem celou noc 48 hodin teda v Bartolomějský. Přišla jsem druhý den do práce vyřízená, protože jsem měla strach tam i jíst, protože jsem si myslela, že mě chtějí otrávit. A myslela jsem si, že jsem bez práce a já dokonce ty dva dny dostala zaplacení a nic se nestalo. To byl ta diktatura. Ano. Já vám říkám, já jsem proti tomu režimu bojoval, protože se mi taky nelíbil a naše rodina teď na tom... Já taky a teď jsem úplně naopak. No, takže, ale chci vám říct jednu historku. Já jsem byla donucená, já chci, aby to ty lidi slyšeli, já jsem byla donucená dělat pro ty Američany tady, já moc nemůžu vykládat, nevím, jestli jsem tam něco podepsala, takže jsem jezdila do těch kasáren tady, jo, k těm pánům tam. No a jednoho dne jsem jela místo 10, asi 20, takže mě tam zastavil s tím ten pán s tím autem americkým, tak mi tam něco vykládala, mu nerozuměla, tak on říkal, ať tam zůstanu, jo, takže jsem 20 minut čekala, přijela německá policie. Ano. A ty mi řekli, vy se nacházíte na americkém území. Ano, ano, víte, to jak je jsem známý. Koukala? No, víte, no ale víte, jak já jsem koukala, já jsem to nevěděla. My vám nesmíme dát pokutu, jestli se to stane ještě jednou, tak to auto sem nesmí, ale vy jo. Ale to je na všech základnách, bude to tady i u nás. Ale to... pane Kapale, já to říkám kvůli tomu, že ty lidi to asi nevědí. Ne. Že musíte mít americký pas, oni vás prověřejí až do kořínku vašich vlasů, kdo tam smí a kdo tam nesmí. A smí tam jenom... Koukaj se dokonce 10 let dozadu, kde jste všude bydlel a co jste dělal. Jo, aby ty lidi to věděli. Aby věděli, co se na vás žene. Ano, tady je jedno město, kde jsou ty kasárny, tam jsou ženský a mají všechny tři děti černý a každá má to dítě s někým jiným, protože oni přijdou, dělají si dobře a pak zmizej. Ano. to všechno tak... platí, to tak je, to platí všechno to tak, stát. Ano. Já bych vám mohla vykládat věci, že tady americká stíhačka přetrhla lano od lanovky a to bylo v Itálii. To bylo v Itálii. Zemřelo tam 13 lidí, já vím. Tak jo, díky za telefon a mějte se moc hezky.
Takže jo, a řekněte tam lidem, ať se konečně probudí a něco dělají. My to říkáme Ježíš, furt, ale já si... Promiňte, já vám chci něco, ještě jednu věc říct, já jsem vám to už psala. V Liberci chtějí zrušit průmysl, textilní průmyslovku, která má 170 let tradici. Ať se lidi informují, měli byste proti tomu něco udělat. Dobře. Takže děkuju a nashledanou. Nashledanou. Tak ona to nebude jenom průmyslovka v Liberci, oni těch škol chtějí nic, je pan... Ministr školství těch škol chce ničit víc. Tak mám další SMS-ku. Dobrý večer. Z jiného soudku ještě k tomu rozdělování společnosti a politické nesoudržnosti. Na Michálkovickém semináři komunistů jsme se od soudruhů, a to i z publika, zase dozvěděli, že živnostníci jsou paraziti a že nejsou žádní kamarádi komunistů. Člověka hned napadají 50. léta. Teď už asi řada živnostníků soudruhy volit nebude, ať se spojí s kýmkoliv. Čili zase mínus hlasy pro opozici. Nějakým nedošlo, že živnostníci existují krom jiného proto, že těmto pracujícím lidem nějak zapomněli nadávkaře a nepracující a umožnili zákony tuto činnost. Ať a tak dále. Ti pracují a po státu nechtějí nic. Ostatně řada komunistů jsou živnostníci. Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. PS, akorát pana Skálu to trochu, pan Skála to trochu brzdil. Tomu jsme také sbírali hlasy. Víte, to je přesně ono, pane Mariane. Já nejsem příznivec komunistů, protože oni jsou zatvrdlí v tom minulém režimu a jsou tam jenom několik výjimek, veliká světlá výjimka je Josef Skála, kterého mám čest považovat za přítele. Potom je tam pan Schönfeld, pan Bureš a pár dalších takovýchto lidí, ale na těch sekretariátech a tam jsou všechno takový zastydlí, takže se nedivte, když oni chtěli všechno mít. My jsme byli jediný stát za minulého režimu, kde nebyl absolutně povolen žádný soukromník, a to až do roku 85, kdy to začali trošičku povolovat. Takže asi takhle, pane Mariane. Teď mám telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Prosím vás, ten pan Marian K., že to byla? Ano, ano. Já jsem ten seminář poslouchala od začátku do konce. Já teda nevím, co poslouchal on, ale to tam jeden z diváků napadl ty vystupující, jo, že obhajují živnostníky, a říkal tam ten divák, ten posluchač, co tam byl, že živnostníci jsou paraziti a takový, to ten divák napadal. Aha. Pan Marian to říkal, že to říkali komunisti tam přímo. Ne, no to tam říkal jeden člověk z toho publika. Jo. Jo, a ještě tam právě říkal, že se mu jakože nežehnosí, ale že prostě oni tam obhajují, jo, ty živnostníky a tady toto. Jako já nevím teda, co poslouchal on. A mimochodem ještě, já bych volala stejně, i tak, kdyby to tady nenapsal. Víte, Američanům to teče hodně dobu. A oni už neví, z které do které. A Rusko je jedna z mála zemí, bohatých zemí, které oni ještě nezničili a nevyrabovali. A proto oni na tohle budou tlačit. A já mám fakt strach z toho příštího měsíce, z toho června, co oni vyvedou. Já taky. A přitom, jako, ano, rabujou země a všechno, ale ty lidi, ti Američani, z toho nemají nic. Tohle všechno si rabujou globalisti. No jistě, Američani na tom jsou teďka velice špatně. Ano, navíc minulý týden byla Amerika dva dny před státním bankrotem. Ano. Takže zase ten kongres a senát museli podepsat zákon, že se dál a dál zadluží, aby vůbec mohli fungovat. Ano. A dneska už mají Spojené státy nesplatitelný dluh. A ti, kdo jim to půjčují,
tak ty chtějí právě to nerostné bohatství toho Ruska, a jinak to je snaha už 200 let o zničení Ruska. Kvůli tomu nerostnému bohatství. 200 let to se snaží tohleto udělat. Když si vemte Madeleine Albrightovou, jak nám křikovala, že je nemravné, že 70% světových zásob nerostného bohatství vlastní jeden stát, a to Rusko. Že by to mělo patřit celému světu. A když se ten novinář té paní Albrightové zeptal, jak si to představuje, no měla by to rozdělovat Spojené státy. To bohatství do světa. No však jak jinak. A navíc těm Američanům už čím dál víc státu ukazuje holý zadek. Už se od nich odvrací a ustupují od dolaru, jo, a vstupují do toho BRICSu a Američani jsou z toho na prášky a prostě budou tlačit na to, aby to Rusko zničili, ale doplatíme na to my a já doufám, že Putin má tolik rozumu v hlavě, že pokud něco ti Američani zkusijou prostřednictvím na to, že samozřejmě, takže první, co něco půjde, tak půjde na Ameriku, aby si taky užili tam. Věřte tomu, že ano. A za druhé, co se týče toho BRICSu, tak 30 států světa už chce tu dedolarizaci a vstoupit do BRICSu. 30 států světa. Ano. Největší dodavatel ropy Spojeným státům, Saudská Arábie, jedna z nich z těch států. Třeba největší stát Jižní Ameriky, Argentína. A další státy mají zájem do toho BRICSu vstoupit, takže to je další trauma pro Američany, protože jakmile by se zrušil dolar jako rezervní měna, ta rezervní měna znamená, že to je jediná měna, za kterou se smí obchodovat ropa, jo, tak by Amerika skončila. Proto teda chtějí vyprovokovat tu válku. Však ta Amerika skončí. A je na čase, aby dostali pořádně přes prsty, ale pořádně. Nic, to jsem jenom tak chtěla. A děkuji. Dobrou noc. Mějte se, díky. Tak jdeme dál na SMSky. Dobrý večer, pane Kapale. Mám strach, že letecký den NATO, který bude začátkem června, kdy se bude omezovat i letecká doprava, se zvrtne na přímý útok na Rusko. Nemusí to tak být, ale fakt mám strach. Jinak pozdravuji váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. Pane Jiří, já z toho mám stejný strach jako vy. Protože už se ohlásilo dopředu, že budou některé linky, tedy osobní linky, pasažérské, to znamená normální civilní letadla, takže některé linky v určitých oblastech budou kvůli tomuhle tomu cvičení leteckému, jmenuje se to Air Defender, tak budou zrušeny. To znamená, že lidé, kteří budou na dovolené a měli by se tou linkou vracet přes ty zrušené trasy, tak se taky nemusí dostat domů. A já mám strach, že opravdu oni něco připravujou. Mám šílený strach, protože já jsem sice válku nezažil, ale na vlastní kůži jsem zažil ukázku války 21. srpna u rozhlasu. Kousek ode mě zastřelili kluka a holku. My jsme všichni leželi, když tam z toho tanku stříleli. My jsme leželi na zemi, měli jsme strašný strach. A to bylo prd proti tomu, co nás bude čekat. Pokud to opravdu spustějí. Mám z toho, pane Jiří, tak veliký strach. Dobrý večer, nevím, zda by to byla pro to hřeporyské prase polehčující okolnost. Možná mohl být slušný chlapec, kdyby mámě to nejlepší z něj nesteklo po stehně. Takhle je z něj jen bezkonkurenční dobytek. Vše vypadá, že nad ním Rakušan a Fiala drží ochranou ruku, jak sám vykřikuje. Snad přijde doba, kdy všechny ty svíně budou povolány z odpovědnosti i za podporu nacistů z Banderistánu, píše Jirka z Pardubic. Ono nejenom to, ale představte si, že si k němu v prezidentské kampani jel na rady i generál jejich prezident Petr Pavel. Byla tam Danuše Nerudová za ním na radnici v Řeporyjí.
Byl tam několikrát premiér Fiala a další ODSáci, kteří jsou ve vládě. Takže se nemůžeme divit, že tenhle ten člověk, kterému není rozumět, když hovoří, tak že se mu nic nestane. Protože je zřejmě beztrestný. A kde to jsme? V jakém státě to žijeme? A je to všechno vina lidí, voličů, že umožnili této vládě se ujmout moci. Kdybyste nedopadly volby v 21. roce tak, jak dopadly, tak tihle lidé by štěkali jenom, jako štěkali předtím, jako psi na karavanu, ale teďka si dělají, co chtějí. Jsou tady neomezenými pány, protože mají 108, mají senát, mají prezidenta, mají všechno a dávají nám to krutě sežrat. Jdu dál. Zdravím, pane Kapele, je zajímavé, že po vás jdou takovým způsobem. Zajímalo by mě, jestli můžete říct, jestli podobným problémem nečelí i pánové biskupové Timotej a Metodej. Tedy ne zajímavé, ale neuvěřitelné. Nepřeji nikomu nic zlého, právě naopak přeji všem všechno nejlepší. Já jsem s biskupem Timotejem hovořil dneska, protože jsem ho zval na čtvrtek i s biskupem Metodejem do pořadu právě kvůli té současné situaci, kdybychom měli probírat podrobně jednotlivé body desatera. Protože desatero není jenom náboženský relikt, ale je to v podstatě takový manuál pro slušné normální lidské chování. Takže biskupové byli povoláni k výslechu a tím to skončilo. Protože si uvědomte, po kom nejvíc jdou. Nejvíc jdou po lidech, kteří veřejně vystupují. To znamená, že oni musí umlčet Josefa Skálu, musí umlčet mě a musí umlčet další lidi, kteří vystupují. A je velice zajímavé, že nejenom to paroprase z Řeporyjské, ale i další, kteří se hlásí k vlastencům, dělají věci, které jsou trestné, jsou zatýkáni, popouštěni, ale nikdy nestáli před vyšetřováním ani před soudem. Tak mě vysvětlete, jak je to možné. Asi těm lidem, co stíhají nás, asi jim nevadí. My s Josefem Skálou a panem Šifrínem, který k tomu přišel chudák jako slepý gouslím, jenom za jeden jediný pořad, jinak nevystupuje nikde, tak těm vadíme my. A musí nás umlčet. A protože jsme oba dva už ve věku, kdy se nám nechce jít do vězení, protože co si budem povídat, kdybych já měl být rok ve vězení, tak to nepřežiju. Jo, takže oni to moc dobře vědí. Takový mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Magda z Prahy. Zdravím. Dobrý večer, já vás zdravím. Pane Kapale, byste mi vnuknul teďkom takovou myšlenku s tím Řeporyjským starostou v uvozovkách. Ano. Víte, že on pracoval v bulváru. Vím. Víte, kolik musí mít kompro na spoustu lidí? Vím. No, teďkom je to tak cvaklo, ano, jsem ano. Říkala, že on musí naši lidi vědět tolik věcí, takže proto oni se ho bojí. Ano, to je taky pravda. No, to je taky pravda. Teďko... Jo, takže... Ano, vidíte, to mě taky nenapadlo. No, mě to napadlo, jak jste o tom teďkom povídá. Já jsem říkala, no to musím zavolat panu Kapalu. No. Takhle mě to seplo. A jsem říkala, přece on věděl tolik věcí, on se pohyboval v tom bulváru. No, no. Takže on musí... Proč by tam jinak za... Proč by se ho báli vyhodit z ODSky, když vyhodili Klause? Že jo? No. Ano, ano. A jezdí tam za ním, říkám, ano. Pavel tam ano. byl za něj, Nerudová ano. tam byla, Pekarová, no, ne, ano. z ODSky tam byli lidi. Ano, ano, ano. No tak proč asi? Proč no, asi? Ano, ano, ano. To bych řekla, že to je tak... Víte, já už jsem starý chlap, paní Magdo. Ano. A já nevím, jestli se dožiju toho, že se něco tady změní k lepšímu. Já věřím panu Vondruškovi, který je historikem ano. a tvrdí, že tady byly už mnohem horší tragédie českého národa
ale vždycky to český národ nějakým způsobem přežil, obnovil se a s tím, s tou neblahou minulostí se vyrovnal. A já věřím, že se na každou svini vaří prase. Teda na každý prase se vaří voda. Jo. Ale já se toho asi nedožiju. Já už možná, pane kapele, taky ne. Ale chtěla jsem vám říct ještě něco na odlehčení. Dneska jsem byla v práci, já si vždycky pouštím rádio, a aby tam bylo hodně písniček, no a nicméně občas tam vyběhne nějaká reklama. A představte si, oni teďko mají reklamu, že mluví o té důchodové reformě a jestli chceme, aby jsme dostávali ty, aby jsme se nebáli o to, že nebudeme mít na důchody. Já jsem se musela tak začít smát a potom jsem si říkala, no, nemají to lepší ty lidi, kteří tady věří těmhle s těm blábolům. Mají, a jsou v klidu. A oni jsou v klidu. Ano, ano. Hele, ale jo, to mě, paní Magdo, představte si, že mě poslal jeden pán dopis a fotku. Ano, ano. Že on byl v klidu, on se o politiku nezajímal. Ano. Protože věděl, že bude dražší elektřina, takže si zdvojná nebo strojnásobil zálohy, šetřili elektriku, všechno. Ano. A pak mu přišel doplatek asi na 200 tisíc korun, tak nějak. Ježišmarja. Jo. A rázem vystřízlivěl. A on tam právě psal, že taky byl furt v klidu, že říkal, to nějak přežijeme. Nepřežijeme. No právě. Proto je to tak dělané. My co víme, tak my budeme připraveni. Já jsem říkala právě kolegyně, tak jsem říkala, ty, co jsou takový, ty, kteří tomu věří, tak potom najednou řeknou, je, my jsme nedostali důchod, jak je to možné, jo, že se budou divit. No, anebo že to tady někde bouchne a oni řeknou, je, jak je to možné, vždyť my jsme s tím nepočítali. Jo, No, vemte si jenom takovou věc. Já jsem nedávno, jestli je to měsíc, četl takové svodky z Evropské komise, kde se hovořilo i o tom, že ty zelení šílenci, Green Dealisti, vypracovali studii, jak ohromně škodí kouř ze dřeva, že dokonce produkuje víc CO2 než uhlí a že by se mělo zakázat topeniště na dřevo. Ano. Dneska jsem četl na Seznam zprávách, že to není pravda, že to jsou fejky a já nevím, co ještě. No, tak oni to psali na materiálech Evropské komise a najednou ty naši novináři uklidňují lidi, že to jsou fejky. Ano, no jasně, všechno je fejk. Ano. Co se jim nehodí, tak všechno tak je fejk. Ano, oni byli fejky i o covidu a dneska už je to běžně známý, že jo, všechno. No jasně, my jsme vydrželi s dcerou, můžou zaklepat, ani covida jsme neměli. No jestli jsme ho měli, tak jestli to byla nějaká rýma, nebo vůbec. Tak to jste šťastný člověk. My jsme ho prošli, no. Já vím, jak jste byl tehdy hodně nemocný. Já vím. Ale nenechal jsem se dát do nemocnice. Já bych to nepřešel v té nemocnici, by mě zabili. Stejně jako toho Žižku, té Olivie. Taky očkovaný nejsem. A nebudu. No, já taky ne. Oni chystají zase něco dalšího, jo? Už VHO zase. No právě, na podzim, že jo? Ano. No, já tak. Tady mám sousedku z baráku a ta je už v invalidním důchodu a na kyslíku. Po jedné dávce očkování. Ano. Tak ta lituje dne, kdy si to nechala píchnout. Já znám taky člověka, který je na tom teď velice špatně. Ano. Po jedné dávce Pfizeru. A je to můj kamarád. A je na tom velice špatně. No, tak ona taky. No. Ona taky. A na druhou stranu další můj kamarád, Pepa Žižka, lékař, ten, aby ho vzali na cévní operaci, tak si nechal dát tři Pfizery a dneska umírá na hypertenzi plic. No, a to je neléčitelné. Já jsem se vás chtěla právě zeptat na pana doktora Žižku, vždycky jste o něm povídal, tak ještě žije. Žije, ale je na morfiu. Ale je to tam špatně. Ježišmarja. No tak, pane kapale. Když jsem s ním mluvil před dvěma dny, tak je na morfiu a já mu volal dřív každý den. Ano. Ono ho to hodně namáhá, takže mu teďka volám vždycky tak jednou za 3-4 dny. A zase krátce, protože on to neudejchá. No. Víte, to už ten člověk odchází. A teď si představte,
že je ještě psychicky na tom velmi špatně, protože byl na nějakým CTčku a objevili mu, že se mu rozjela rakovina jater. No, tak pane Kapale. Je mi ho strašně líto, Pepi. Moc hodný člověk. Kolik mu je roku? Já myslím, že je na 70. To je docela mladý, jo. No, ale... Strašný. Umírají. No, je. Já tohle bych nechtěla. Já proto ani, pane Kapale, jak jsem vás minule poslouchala, jak se říká, že nechodíte k doktorovi, ne. Tak já jsem na tom úplně stejně. Úplně stejně. A když musím na nějaké vyšetření, třeba periodický, jo, tak mi potom paní doktorka řekne, no máte to všechno v pořádku. Já jsem říkala, no protože nechodím k doktorovi. No vidíte, já na to periodicky nechodím. No, já na žádný já preventivní musím. Nechodím. No my jsme museli, že jo, kvůli zaměstnání, no. Ale teďkom už je to jednou za 5 let a to už budu v důchodu. No tak já nechodím nikam. No. A chodím teda ke kamarádovi, doktorovi. Ano. Jenom když potřebuju té kamarád a jenom když potřebuju papír na ježdění, protože vidím dobře a jsem jinak v pohodě. Jo. A potom já mám nemocné srdce, takže já beru léky na srdce a ty budu brát do konce života. Tak tam na ní nechodím k němu, on mi to posílá po telefonu. Jo, jo. Já to mám taky takhle vyřešený. No, takže... Ale můžu vám říct, že ta moje paní doktorka, tam je tak tehdy, asi tak před těmi 2 roky, tak se mě ptala, jestli jsem očkovaná. A já jsem říkala, nejsem a nebudu. A víte, co mě na to řekla? Nevím. Překvapila jste mě a zklamala. Tak jsem si říkala v duchu, a vy mě taky. Tak vidíte, a ten můj kamarád, ten doktor, ten praktik, ten v době, kdy byl covid a já jsem si tam měl pro ten 2letý papír na ježdění, tak tam měl cedulku, v této ordinaci se proti covidu neočkuje. Pokud jste očkováni proti covidu, vyhledejte jiného lékaře. Sám očkovaný taky není a je zásadně proti tomu. Takže to je aspoň moje krev. No. Takže od té doby jsem tam nebyla, že jo, samozřejmě. A jenom vždycky zavolám, že potřebuju recept na, protože beru prášky na tlak, to je jediný. Já taky. Ale jinak nic neberu. Žádný, nějaký na cholesterol, nic, prostě ne, nic. Ne, ty jsem odmít, ale beru na tlak, beru na to srdce, protože mám nedomyková schlopně, tam to potřebuju. Ano. A beru na srážlivost, kvůli tomu srdci musím brát léky na ředění krve. No ale to úplně stačí, pana Kapala. Myslím, že to úplně stačí. Ano. A ostatní bylinky, kapičky a... Sonja zásobuje bylinkama. No jo, já taky, já jsem teďkom na čínskou medicínu, takže mám takový ty houby různý, a na, který jsou, když něco na vás leze, okamžitě a zabírá to. Takže... Mějte se hezky, pane Kapale, a doufám, že toho 17. už se konečně uvidíme. No já taky doufám, že přijedete. Zručený. Jo, ráda. Díky. Tak jo, mějte se hezky, taky hezký večer. Naschle. Tak já pokračuju rychle dál, abych vzal co nejvíc těch SMSek, dotazům. Tak tady mám další. Dobrý večer, co říkáte na začínající válku Talibanu proti Iránu, Josef z Prahy. Už vím, proč nechali USA tolik zbraní v Afganistánu. Josef z Prahy píše v dodatek. Já jsem o tom hovořil v té první části velice krátce, pane Josefe. Ano, máte pravdu. Ty zbraně tam nechali, protože věděli, že ten Talibán je poslouchá a potřebujou dostat, napadnout Irán. Oni se bojí napadnout sami Irán, no tak to chtěli udělat před tom Talibánu. Jenomže to je velmi nebezpečný, protože Irán má velmi dobře udělanou smlouvu o vzájemné vojenské pomoci při napadení s Čínou. A já se obávám, že je to snaha o zatažení Číny, kromě Ruska, do války. Zase by to byla jenom proxy válka. Tak je to velmi nebezpečný, co se tady děje. A ještě jednu poslední věc k tomu řeknu. Když si vezmete historii před první i před druhou světovou válkou, tak je to jako přes kopírák. A to mě děsí. Tak, dobrý večer, pane Kapale. U nás v Klatovech většina lidí má ráda Západ a pan starosta Salvetr je tady už pomalu přes 20 let. Říká, že jsme čisté město a přitom to tu je jak ve špinavém městě. Hezký večer vám, paní Soně a celému rádiu.
přeje Jana Frčková z Klatov. No tak, co k tomu říci? A k tomu vašemu panu starostovi. Asi má šupiny na očích. I to se stává. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele. Vyzývám všechny muže, aby odmítli poslušnost, kdyby mělo dojít k mobilizaci. Rusko nás neohrožuje. Proč bychom měli proti našim osvoboditelům bojovat za zločinné USA? Všechny zavřít nemohou, jak říká v té písnice pan Hašler. Tolik vězení nemají. My ženy vás podpoříme, žádná máma nepustí svého syna, žádná manželka svého muže. Olga Králová Dobronín. Víte, paní Olgo, já vám za ty slova děkuju. Ale totéž před první světovou válkou, když se to mlelo, říkala maminka mému dědovi, on si na to pamatoval. Vypukla první světová válka a on hned v prvních dnech války byl mobilizován, odvelen do výcvikového tábora v Brně, kde prošel asi měsíční výcvikem a už si to šupajdil na východní frontu. Jeho maminka ho tam nechtěla pustit. A bylo řečeno, že by byl dezertér a za dezerci byla bez soudu kulka. Já jsem přesvědčený, že tihle by se chovali stejně jako ti před tou, nebo za té první světové války. Je to těžké odmítnout. Dobrý večer, pane Kapale. Nevíte, zda už je podaná stížnost k ústavnímu soudu ohledně valorizace důchodu? Díky, Michal 62. Nevím. Nevím, ale vím, že to zpracovávalo SPD. Mluvil o tom tady Tomio Okamura. Tak jestli už to tam zpracoval a dal SPD, to nevím, budu se ho muset zeptat. Ale podívejte se, kdo tam je jako předseda ústavního soudu. Tak tady mi píše Marian, ať si to paní, co volala, poslechne do konce anebo rovnou znovu. No, já jsem to neslyšel, nevím, takže to nebudu v podstatě komentovat. Tevím další SMS-ku. Děkuji, že vás skvělou audioknihu Osud legionáře. Dnes by to měla být povinná četba. Na cestách po naší zemi vidím v každé vesnici pomníky padlým. A je to šílené číslo obětí. Nemáte povědomí, kolik našich lidí mohlo zahynout v první světové válce. To číslo musí být mnohem vyšší než naše oběti ve druhé světové válce, píše Jan Vondráček z Olice. Ano, počítá se, že v první světové válce zemřeli na 3 miliony lidí. Nejenom vojáci, protože ti vojáci bojovali na obou frontách, nebo v podstatě lépe řečeno na obou stranách fronty. Jedni bojovali na východní frontě proti Rusům za Rakousko-Uhersko, jiní tam přeběhli na druhou stranu, vytvořili se tam ruské legie a bojovali proti Rakousku. Francouzští legionáři bojovali proti Němcům, ale proti Francouzům zase bojovali hodně Češi. A v Itálii tam dokonce byli čeští vojáci v armádě rakousko-uherské řazení k jedním z nejstatečnějších a největších. Takže ti lidé na těch pomnících a těch pomničků je v každé téměř v každé vesnici. Já se taky toho všímám, když tak nezím, skoro v každé vesnici jsou pomníky padlým v první světové válce, protože byla všeobecná braná povinnost a byla taky hodně širokopásmová, že to brali od 18 asi až do 50 let. Takže všechny muzeje tam nahnali a těch obětí bylo mnohem a mnohem více. Ono bylo také hodně obětí mezi civilním obyvatelstvem. Na rozdíl od druhé světové války se za první světové války nebombardovala města. To letectvo nebylo tak rozvinuté, takže se bombardovalo, tím způsobem se házely bomby z toho kokpitu, takový větší granáty ve tvaru bomby, ale města se nebombardovala. Ale ty civilní oběti byly, protože lidé, hlavně děti, umírali hlady. V té první světové válce totiž byla povinnost odevzdávat
většinu jídla, které se vypěstovalo a zvířat, které se odchovaly, tak vojákům, aby vojáci netrpěli hladem na frontách, protože už věděli tehdy, a to bylo na obou stranách, jak na západní frontě proti Rakousku, Uhersku, Německu a na východní frontě proti Rakousku a Německu, Rusové, že pokud vojáci jsou hladoví, tak se jim bojovat příliš nechce a umírat se jim nechce a radši se by se šli obstarat si jídlo někde sami. Takže hodně lidí tady umřelo a hlavně dětí tady umírali hlady. Já to vím od své babičky, která patřila k té, řekl bych, společenské lepší vrstvě, protože se jmenovala Macharová, takže měli peníze, ale toho jídla i tito lidé v té Praze měli velice málo, takže si schánili to jídlo všelijak. Takže takhle to je. Ale máte pravdu, těch padlých bylo za první světové války, nebo mrtvých, takhle to řeknu, mrtvých za první světové války bylo víc. Já jsem někde četl okolo 3 milionů lidí, když to za druhé světové války, včetně vojáků, padlo 360 tisíc lidí, nebo zemřelo 360 tisíc lidí a 81 tisíc, ne, 28 tisíc lidí do roka na následky koncentráků nebo mučení ve vězení, na následky té války zkrátka. Takže mimochodem Čechů zemřelo i s tím počítané necelých 400 tisíc. A bylo to skoro stejný počet, jako zemřelo všech amerických vojáků na všech frontách druhé světové války. Protože civilové tam u nich neumírali. Tam se válka Spojených států vůbec nedotkla. A teď, co ještě na závěr, musím říct jednu věc, co mě strašně zaráží. Největší počet obětí druhé světové války, co se týče v procentech, tak mělo Polsko. Polsko mělo vybitých 17,5% lidí. Na druhé straně byl Sovětský svaz, to znamená včetně Běloruska, Ukrajiny a tak všech. Sovětský svaz, který měl sice početně větší, ale percentuálně měl jenom 14,3% vybitých obyvatel. A Česká republika asi 2,3%. Já jsem to měl kdysi někde tady sepsané, teď si to jenom tak pamatuju. No a hodně obětí tam měli také Číňani díky Japoncům. Takže se jenom člověk, který věří v Boha, modlí a i my, co nevěříme, tak si přejeme strašně moc, aby se ty hrůzy první světové války i té druhé světové války, aby se zase neopakovaly, protože se moc a moc obávám, že by se naplnila slova Alberta Einsteina v 50. letech, když vypukla studená válka mezi Západem a Východem a ptal se ho jeden novinář nebo student, to teďka nevím, někdo se ho ptal, jestli ví, jakými zbraněmi se bude provozovat třetí světová válka. A Albert Einstein na to odpověděl, jakými zbraněmi bude třetí světová válka, nevím. Ale vím, jakými zbraněmi bude čtvrtá světová válka. Kyjem a kamenem. A já si myslím, že Albert Einstein věděl, o čem hovoří. Vážení přátelé, přejme si moc a moc, aby ti, kdož rozhodují o osudu světa, celého světa, tak aby byli natolik rozumní, že ta chtivost po ovládnutí toho nerostného bohatství Ruska, takže ta chtivost nepřehluší rozum a svět zůstane zachován. Ode mne to je dneska všechno. Přeju vám klidnou, dobrou noc a dáme si nějakou krásnou písničku, třeba Pavla Nováka s nádhernou láskou, protože já jako mladý kluk v době války ve Vietnamu
jsem nosil placku s anglickým nápisem, tehdy to bylo moderní. Love, no war, láska, ne válka. A tak si pustíme tu písničku o lásce.